Lehni. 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 Lež. To je dobře, ano. Výborně. Ne. Ne z toho. Lehni. Lehni. Tak. Výborně. Sedni. Lehni. Lež. Tak. Tak jakoby, aby věděl, že tohle dělat nebude. Zůstaň. Výborně. Znova sedni. A jak? Sedni. Ostatní taky sedni. A uděláme ještě jednou ten střed, jo. Já vás trošku zneužiju. Takže uděláme čelem vzad. Noze. Pochodem chod. Tak. Noze. Dobrý. Čelem vzad a zase pojďte zpátky. Tak. Noze. A sedni. Sedni. Dobře. A jak to je? Lehni. Lehni. Lež. Tak. To je dobře. Výborně.